basto! Já si myslím, že to bylo dneska jednoznačně v naší režii a je pravda, že tam nějaký výpadek, ten první poločas asi 20-minutový byl, kdy jsme dali gól a zase jsme se asi zalehli toho vítězství, nevím. A zbytečně jsme začali faulovat, oni samozřejmě mají nebezpečné standardky a málo jsme si to pohlídali, ty fauly, ale pak myslím, že jsme to zase otočili na naší stranu, až to bylo jednoznačné, si myslím dneska. No, mě trenér hodně nabádá hrát levou nohou, já jsem si to připravila na levou, pak jsem to stejně koupila levou a naštěstí to tam prošlo, takže štěstí. Jako já si myslím, že to bylo dost zbytečný od strany té slavistické hráčky, protože já jsem u toho balónu bych byla, si myslím, že dřív to jo, ale byla bych jako zády k bráně, ale ona tam prostě po mně skočila, takže já jsem to zkusila jako útočník a prostě myslím si, že byla ta penalta. Jako. Jednoznačně ty góly nebo ty tři body proti Slávii se počítají dvakrát tolik a já jsem ráda, nebo celý tým jsme rádi, že jsme to prostě takovým způsobem zvládli a že prostě ta těžká dřina v průběhu přípravy tak se tady ukázala dneska. Tak já jsem upřímně nevěděl moc, do čeho jdu, protože jsem samozřejmě derby v ženském fotbale neabsolvoval zatím žádný. Pravdou je, že jsem měl nějaké informace, že to je hodně o psychice, o nějakých nervech a tak dále. Já jsem si to moc nepřipouštěl, já sám jsem nervózní nebyl, já jsem prostě holkám věřil. Ale musím říct, že zejména v tom prvním poločase se prostě ukázalo, že ty nervy roli hrajou a ta naše hra odpovídala tomu, že jsme asi nervózní byli až moc na můj vkus, což jsme si v kabině o poločas trošku vyříkali a řekli jsme si věci, které prostě zlepšíme a já myslím, že v tom druhém poločase to zlepšení přišlo a za to jsem teda rád. No, paradoxně možná ten gól zase na začátku, jak jsme o tom mluvili minule, tak ne, že by nám uškodil, ale my jsme prostě pak trochu vyklidili pole, když to řeknu. Přenechali jsme aktivitu Slávii, bohužel jsme je dostávali do hry tím, že jsme faulovali, kopali hodně moc standardek, bylo tam hodně rohových kopů, což byla voda na jejich mlejn a já si myslím, že tímhle způsobem prostě nemůžeme hrát proti někomu, jako je třeba Slávie. Takže to vyrovnání bylo zasloužené, prostě tam jsme i propadli, tam chyba obrana golmanka, takže zasloužené vyrovnání ze strany Slávie a jak jsem říkal, o poločas jsme si nějaké věci vyjasnili, chtěl jsem, aby se zlepšila hra obrany, aby jsme byli prostě odvážnější a v druhém poločase si myslím, že se to projevilo, byť ta hra ještě pořád měla spoustu rezerv. Viděl jsem reakci samozřejmě lavičky hostů, ale já si vůbec netroufnu tvrdit a z toho pohledu, který jsem měl, já prostě nemůžu vůbec ohodnotit, jestli ta penalta byla nebo ne. Já jsem si myslel, že tam došlo pak nějakému dohrání na zemi, protože ten zákrok samotný jsem prostě fakt měl na dálku, ještě mi tam stínili dvě hráčky, takže rozhodčí prostě penaltu pískla, já respektuju prostě rozhodnutí rozhodčích a jestliže penalta prostě byla písknutá, tak já ji považuji, že byla. S Markétou jsme si nastavili určitou takovou spolupráci, kdy
ona v tréninku je prostě snaživá, poctivá hráčka a sami prostě jsme si nastavili nějakou takovou společnou spolupráci tak, aby ona prostě byla platnou a přínosnou hráčkou pro tým, protože ona má předpoklady k tomu, aby takovou hráčkou byla. A já jsem jenom rád, že se jí tenhle zápas takhle povedl, protože jí to může prostě pomoct v jejím sebevědomí, v její psychice. Ten zápas opravdu dneska odehrála velmi dobře, už i minule ten zápas na Slovácku odehrála velmi dobře a já jsem prostě dneska jí řekl, ať ten zápas je její, ať dá gól, ať dá dva góly klidně, takže to, že ona ten zápas takhle odpracovala, byla už důležitýho jenom odměnou za tu její pracovitost a poctivost a já jenom doufám, že si to takhle jakoby uvědomí a bude v tom pokračovat dál.